Vážené dámy a pánové, já bych se tady chtěl krátce vyjádřit k tomu návrhu Pirátů, kteří navrhují předřadit zákon o střetu zájmů. Takže já jsem chtěl říct, že SPD, my nemáme v principu problém s tím návrhem zákona o střetu zájmů. Ale máme problém s tím, že Piráti nám tady už půl roku blokují a zablokovali náš návrh na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Takže my prostě nebudeme hlasovat pro pirátské návrhy, protože oni nám tady blokujou ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Prosím vás, paní Richtrová, jako jo, asi neznáte jednací řád, že se mluví na mikrofon, poslanci mluví. Tak mě já poprosím případně se oslovat mým prostřednictvím. Ano, prostřednictvím vaším. Tak mi tady neskákejte do řeči, jako a nechte mě mluvit. Jako já? Jako takové maníry se sedělejte ve vaší neomarxistické pirátské straně. Skákejte si tam třeba po zádech. Jo. Takže my, protože Piráti nám tady už půl roku blokují náš návrh zákona na ukončení zneužívání nepřizpůsobivými, protože oni podporují nepřizpůsobivé, my naopak podporujeme slušné lidi, tak prostě my principiálně prostě nebudeme hlasovat pro pirátské návrhy tohoto ražení, protože máme jiné priority a říkám to tady z jiného důvodu. Říkám to z toho důvodu, že minule, když se tady předřazoval ten zákon, tak tady nějací trolové od Pirátů, kteří na internetu šířili tady různé informace, že SPD podporuje Andreje Babiše, protože prý tady nebylo pro předřazení nebo nějaký nesmysly tam plácali, že tady jsme nepodpořili předřazení nebo zařazení zákona o střetu zájmu. To není vůbec pravda. Jako, ať se klidně o tom zákonu hlasuje, ale my prostě chceme, aby se prohlasoval zákon o zneužívání a dále nepřizpůsobivými. Notabene, jako první bod na pátek, my jsme navrhli zrušení pandemické pohotovosti. Jo? A vy tam navrhujete teďka, že tam má být střet zájmu. Takže my tady máme prioritu teďka zrušit pandemickou pohotovost. A upřímně, kdyby se tady půl roku už nebojkotovali a neobstruovali, a nezdržovali ten náš zákon na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými, no tak by dávno mohlo dojít i na váš zákon, i na váš návrh ukončení se tu zájmu. No takže tyhle ty vaše hrátky vždycky za kooperace s těmi probruselskými protičeskými médii, jako jsou třeba Seznam zprávy nebo Respekt a ty Bakalovy média, který vždycky solí SPD za to a adorují Piráty vždycky, a vždycky říkají, jak jsme pro Babiše, nebo co tady nějaký nesmysly, tak prostě já to teď říkám předem na rovinu, aby to bylo jasný. My prostě nepodpoříme tento návrh Pirátů, protože my chceme zrušit pandemickou pohotovost a chceme ukončit zneužívání nepřizpůsobivými a až to Piráti přestanou blokovat, tak klidně zařaďme v pořadí tento návrh na střet zájmu. Takže to jsou naše programové priority, takhle my si to představujeme. Proto budeme hlasovat tak, jak budeme hlasovat a říkám to, je mi smutný, že tady musím říkat, že nemáme jinou obranu proti těm neustálým lžím a těm dezinformacím, které z této strany chodí. Děkuju.